Ahojte z Dlamou.cz, a vítám vás u mého další videa. Tentokrát je to opět další gameplay na další Metin český privát server a já jsem si nesvolil kanál. Tadyka připojit. Tak na tento server jsem přišel už dřív, ale nějak jsem už neměl dostatek času, abych natočil nějaký video z něj, tady mám nějakou postavu, no tak si vytvořím nějakou novou, zase s tím budu patlat zase. Tak. No a mám sice nějakých 60 fps a nějak se to občas lakne a dáme co já vím, ten šamanku šamanáka. Tak pustím si šamanku, nic zvláštního novýho tady není, akorát až tady na ty loadingy, no teda občas. Od hodně lidí jsem slyšel, že je to stejný jak Podko. Není to stejný jak Podko. Ani náhodou, prostě ve Vodku byly nové mapy, tady nejsou žádný nové mapy. Tak ukaž to. Zde klasický kv. To já jsem tak dlouho nehrál Metin, že se to ani už nepamatuju. Tak ty jo, ty tady mají pěkný lagy. No. Nejdřív asi dám exp. Test exp. A že eličky. Naelikovat. Nahnat. A exp. Tak. Ještě tady ukážu tabulku. Přenastřelím trošku. Nevím, jestli to není možná stejný jako Syndicate trochu. Nevím, nechci urazit tím vývojáře toho Metinu. Abych se proč sebe zbytečně nepoštval, že jo. Nebudu je radši provokovat. Tak, šeše, udělám 5 level asi. Tak jsem 4. Tak domlaď to, šamanko. Buch. Hotovo a vidíme pro kouzla. Šamanka bude čarovná. Tak questy, ty mám jenom quest výcvik. A někdo se připojil. Moc lidí, když jsem tady byl asi před 14 dníma, tak tu moc lidí nebylo. Sorry za ty lagy, já nevím. To... Jiný Metiny jsem prostě nesekej, ale tenhle se mi seká občas porád. Tak, ladík. No, než to načte město. Tak, tady zdáme rovno obchodníka s zbraněmi, takže meče. Meč plus 5, všecky plus 5. Jo, tak to není všecko ještě. Haha, obouručky. Akorát, že tady není zášť. Tady týky, já vím, přeskočil jsem luky. Všecko plus 5. No, jenom je tam jedák, ale zášť už tam nedají. Divné. Zvončeky, to zase mají. Tak, a víře. Víř plus 5. Tak, a běžíme za obchodníkem svých zbrojí, který nás vůbec určitě nepotěší. A budou tam brnění pro válečníka do 61. Pětkový. Aha. První provára a pro Suru, teda ninju, už to blbnu. Suru, pak šaman, a tak další jsou pak štíty a helmy. Pět, to ten papouch dá pokoj, furt píská jako kokot. Tak, dál. Tak, ty nějaký kouzla. Dračí moc. Hele, 80, to jsem ještě ani... Tady ne. A tak. Tak, dračí moci. Dobře, no, tak když jinak nedá, když musím zvolit kouzla. No, klasických 6 kouzel, to ani ukázat asi nemusím. Tak, pak je tady takových pár nových shopů. No, nových shopů, no prostě, to je nějaký prostě oddělení u obchodnice, že jo.
svatební předměty, že tady nejsou na svatební předměty další NPC navíc. Všechno to koupíte u jedné postavy. Šutýrky plus 3, že jo. No. Tak, co pak? Pak, nějaký Mike Spirit se připojilo, to je jedno. Naušnice. A náhrdelníky. No, snad se mi neukazoval už. O to neva. Boty. Botičky. Tak náramky. Pět, sábí pětky. Šípy. 50, zakletej. To je no, tak šípy. A taky je tady trochu jako fail, jestli už to zpravě nevím. Jo, je tu fail, že dáte další, ale my tlačítko tlačku zavřít, tak to je taky. Taky to nemohli už dát dolů. Tak tady je medin dva galaxy krámek. To je v podstatě item shop. Takže anti-ex, že jo, takový ty základní věci. Warp prsten. Top 10 bojovníků, to je nějaký, tačka šmoula. Kryon, neznám nikoho. Taky tady nikdo nehraje, že jo. Sam Jam 80. Tak, co bych vám zde ještě ukázal? Nějaká kadeřnice. Navára, to byl asi normální účesy. To každý asi tě už určitě zná, kdo hraje Metin, tak zná prostě účesy. Takhle trochu v rychlosti proletím. Tak, účesy na šamana. Čamana. Sura. Tak, sura a to je všecko. Zavřít, takže nějaká Chong, Hae, Hong, Chong. To je banka. Tak to asi si nic nedám, protože jsem... Nemám ani floka, mám 54 tisíc. Tak rybář, kouknem ke ještě k rybářovi. No, děkuji. Za úspěšné splnění questu. Tak bonusy, jo. To je taková ta tabulka, zmátá jsem digit tady z boku, tak... Tak obchod, jsme ve shopu, a prut. Plus 9, táborák, červy, koule, pastu, no a pastu. Jak říkám, no, moc lidí tady nehraje. A mě tento metin taky zase nějak jako moc neuchvátil. A i tak poslední dobou už metin nehraju skoro vůbec. Jenže prostě natočím třeba gameplay nebo let's play, tak. To by bylo asi tohle metinu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Můžete, no spíš vám přikazuji komentovat, ohodnoťte toto video, v případě, pokud se vám bude chtít, dejte subscribe a uvidíme se u nějakého dalšího videa a zatím ahoj.